No. Thank you.
Že oni z toho vykupovali, vyčistili to a za rok jenom zase. Je pravda, že ty nekluci tady jsou tak geniální. Je pravda, že ty nekluci tady jsou každý rok. Dneska to bude opravdu těžké. Ty dostaneš z půlpacky a celou hudu, člověče. Připravíš se hradit i večera. Myslíš to? Thank you.